Vítám vás všechny u nového dílu z naší retro série, ve které se díváme na kompletní kampaň hry Warcraft 3, Reign of Chaos a nakonec i Frozen Throne, který bude následovat později. Jak jste mohli vidět v epizodě, dokončili jsme si další dvě mise a nyní nás čeká velká mise. Ve skutečnosti tohle nahrávám hned po té minulé epizodě, takže cokoliv, co je špatně tam, bude špatně i tady. Doufám, že to nic špatně nebude. Kamera, všechno by mělo fungovat, jak má. Já bych se bez žádného prodlužování ale vrhnul na kapitolu 5. Pochod pohromy. A tohle je celkem zábavná mise, jakože já znám tuhle misi a každý si ji dobře pamatuje. Především na těžkou úroveň. Kapitola 5. Pochod pohromy. Časně ráno na druhý den se Arta s Janeou dostali k Herdglenu. Herdglen, konečně. Těším se, až si odpočinu. Vypadají, jako by se připravovali do bitvy. Tohle je dobrá mise. Princi Artasi, v noci se vynořila ohromná armáda nemrtvých bojovníků a začala napadat vesnice, které stojí v cestě. Právě teď míří tudy. Zatraceně. Janeo, zůstanu tu a budu chránit vesnici. Běž, co ti síly stačí a řekni lordu Atherovi, co se tu děje. Ale... Janeo, musíš jít. Jde o každou vteřinu. Janeo nás opustí. Počkat. Co je v těch bednách? Dodávka obilí z Underhallu. Nic, kvůli čemu byste se musel znepokojovat. Už jsme je rozdali vesničanům. Ale ne. Nakaza neměla můj lid zabít. Měla ho změnit na nemrtvé. Braňte se všichni! Tak, co pak tu máme? Kolik tu máme sil? Máme tolik sil, 2. Vypadá, že všechno, co tu máme. Takže zničíme tady tyto. Okamžitě začneme, hele, tam, jo, to jsou ty tři Janey. Takže si to položíme tohle. A já bych chtěl ten prsten přesunout. Definitivně, máme to dva prsteny, jedničku. Obratnost, je ti celkem najít obratnost, ale vezmu si plášť inteligence, to je lepší. Braňte se po dobu 30 minut, ano. Moc dobře si pamatujeme tuhle misi, takže. Začneme cvičit sedláky. Uděláme si tady rovnou nějaké výzkumy, které můžem. K věžím hned přijde, budu přicházet ze tří směrů, to si pamatuji. A jo. To tak nemám rád tuhle misi. Není proč se klanět. Čekáme chviličku tady. Ty mají přizazené. Takže první budeme potřebovat... Dílnu. Tu nemáme ty tam. Svatyní. Dřevo máme. Kde pak kácíme? Počkej, kde kácíme? Tady kácíme. Cože? Tak, co tady nechal? Nějak rozumně. Má víra ve světě. Hurá, do práce. Ano, ty pane. Ty budeš těžit. Ty budeš kácet. Ano, to bude nejlepší. Hrozí tu něco. Chtěl bych trošku proskomovat, ale nevím, jestli je to dobrý nápad. Navíc hrajeme na hard, takže tady budou ty útoky bolet. Jistě. Výzkum dokončen. Za čest a slávu. Princi Artasi, dorazila armáda nemrtvých. Držte své pozice. Jsme vyvolení světa, nesmíme ustoupit. Jako bych to neříkal. Budu pronásledovat zombíci, ne? Říkám, moc špatný nápad. Takže nemůžu vyhnout věž, jelikož teď ztratím věž. Ty chytrý. Dobrý. Tak jo, uzdravíme, šetříme. Trošičku ty kněze. Tvoříme se rozhodně více sedláků. Kolik tam mám? 3? Dolů? Jo, mám tu 3. Ještě 2 tam můžeme hodit. Zůstan na jedničku. Zůstan na dvojku. A to fakt zůstanu. Tady myslím, že měla být karavana, která bude projíždět, kterou budeme muset zničit, jestli budeme chtít věci navíc. Ale to mě zatím netrápí. Jo, nemáme, co? Tady nemohu stát. Tak, pár gulům. To nic není.
Tak. Těším se dostanu k té stavící věži, když budu mít konečně aspoň nějaké suroviny, počkat. Tak, pouze jsem kontroloval, jestli to nahrává. Za čest a slávu. Skvělý plán. Jistě. Není proč se klanět. Tak, čistě zlato, to vždycky můžeme využít. A další, co bude, není tvrz, jo? Ne, a tohle už je postavená tvrz, já jsem taky blbej. Takže. Cože? Přijme si dřevo. Jsi poslední spásou. Výzkum dokončen. Kilnu potřebuje, to ještě se staví. Není proč se klanět. Stejně jsi nechodí, že ne? Ne, tady jenom tohle, jenom jsem se chtěl ujistit. Je tady ta věž, tak tobě. Si potom ještě postavím asi věže ve vnitřním perimetru, jakože si postavím takhle, takhle, takhle. A nikde tady, jelikož tady, když je to tak vedle, tak je to hrozně na hovno. Jsem hotov. Světlo mi dává síl. Proč mám zase Arthase na jedničce, sakra? Já tohle na jednice. Není proč se klaň. Můžu přesvičovat mezi bází a Arthasem. Výzkum dokončen. Co to je? Tak, tohle tak máme. Jo. Stěšíme, budeme hrát Tower Defense. Cvičíme si výzkum do střely. Dokončen. Je potřeba víc dřeva. Tohle. Má víra ve světlo. Tak, počkáme, že někdo zautočí. Potom se asi vrhnu pryč. Hele, zrovna, jestli se dívám. Perfektní. Za čest a tak to trošku pozdrhejte. Skvělý. To točí na tamtoho. Já bych ho zabil tím mojím světlem, ale není opravdu třeba. Radši můžu použít na to, aby někoho uzdravil. Hele, ale ten hnus ti pěkně nakládá. No, jak mě zabil na takovou dálku? What the fuck? Výzkum dokončen. Okay. Výzkum dokončen. Potřeba víc zlata. Má víra ve světlo je neochvějná. A můžeme si dovolit trošičku jít, můžeme tady jít na ty zombíky, co tu byly. Výzkum dokončen. Abych to mohl jenom obránit, ale samozřejmě to je i o průzkumu. Zůstal XPS to všechno. Obyčejní zombíci. A nic to evidentně není. No tady jenom tak navíc. Přicházím, abych očistil tuhle zemi. Světlo mi dává sílu. Jdi připraven. Skvělý plán. Hle, zrovna, perfektní. Skvělý plán. Povozitel, no tak to jim naběhnu radši do nich, než to rozbombardují ty věže. Než jich nasuckují na sračky. To nekromanta. Skvělý plán. Je snad někdo zraněný. Okej, vy jste taky hrozně aktivní knězové. Tak, můžeme to povozy. Naše město je obléháno. Já vím, že naše město je obléháno, nebojte. Tak, máme tu skříšení. Konečně. To dělá jenom spojenecké notky, jo. Skvělý plán. Není proč se klanět. Tu celou skupinu. Já si budu kempit chviličku v základně. Cože? To je to opravdu lepší. Dobrá. No jo, jasný, odevzit do kovárny. Budu chvilku kempit. Dobrá. A postavím si tady trošičku obranu. Jak říkám, postavím to tak nějak dovnitřku, takže tady by to možná bylo optimální. Dobrá. Ano, pane. Kolik mám zlata? Tady mám hodně zlata, takže pohodička. Ovládat do zbraně, to samozřejmě známe. Světlice. Tam je celkem k ničemu, ale můžu si to udělat. Jsi poslední spásou. Za čest a slávu. Jsem hotov. Ach, chvíličku kempíme. To můžu dělat ve věže, co? Ty se opravdu budou hodit. Zase práce? Ne, víš ty co, ty těž. Co to je? Naše město je obléhá. Zlata, hele. Máme tu další útok. Ne, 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 ne. Jsem hotov. Za čest a slávu.
teď tak rychle, že to nebudu ani stíhat adresovat. Dostane se stáma tři. Jeden. Ah, jel něho. Dobré, targetuji ty jednotky, tady na hardu. Za čest a slávu. Jsem hotov. Tak, tebe se sundal, jelikož tady chcou další. Princi Atasi, zahlédli jsme jich karavanu nemrtvých, jak veze velký náklad nakaženého obilí. Tu karavanu musíme zastavit, než dorazí do dalších vesnic. Dobrá, světlo mi dává si. Tak a pojďme, pojďme zastavit karavanu. Jistě. Nevím vůbec, kam mám jít, ale to je jedno. Skvělý plán. Za čest a slávu. Jsem hotov. Jistě. Za čest a slávu. Celkem rozumný fight. Přišla spravedlnost. Tak tady jim zkusím oživovat a tak. On tam je skapet, to je jedno. Jsem hotov. Zdokonalení komplet. Jistě. Mohu nějak pomoci. Není proč se klačit. On by se mi hodila Jaina. Naše město je obléháno. Okej, vracíme to. Skvělý plán. Za čest a slávu. Jsem hotov. Zdej jde jedna z naší věží. Naše vojska jsou napadena. Jsi poslední spásu. Dáme na dvojku, ty to necháme v bázi. Toto vylepšíme. Tohle taktéž vylepšíme. Tohle přestavíme. Není proč se klanět. Tohle dokončíme. Tak. Dobře, měl bych to s tím přestat. Skvělý plán. Budeme pokračovat v cestě. Nahoře hodně dlouho nikdo neutočil, co čili se obávám. Tohle tam asi minuta, v 15 to savenem. Za čest a slávu. Skvělý plán. Za čest a slávu. Skvělý plán. Že by základna další. Jistě. Fialový zrovna utočili. Jsem pěkně přichytil. Přichytil příčinu. Takže ani to moje nekromanta, fakt ne. Ale Arthas taky nemá neomezenou manu, takže já se tady to budu trošičku šetřit. Určitě, pan. Hrozí tu něco. Zdokonalení komplet. Zdokonalení komplet. Za čest a slávu. Jistě. Samozřejmě. Myslím, že ten svítek ochrany, když tak na tím uvažuji. Za čest a slávu. Skvělý pán. Samozřejmě. Kde je karavana? Nevíme. Zdokonalení komplet. Zase práce. Ale rozumím, se tady neflákejte, jelikož to bude třeba, abyste něco dělali. Tak. Cože? Zbylé síly, které sám udělají, tak to necháme defovat. Je potřeba víc. Není proč se klanět. Pokračujeme dál. Jistě. Lorderon. Lorderonská vlajka. Ty můžete vidět Lorderonskou vlajku. Jistě. Ale kde je karavana? To až daleko. No, se dá čekat jako. Samozřejmě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Já nevím, co tam ta karavana, jak je velká. Co jsem to předtím mohl vidět, ale fakt nevím, jak je velká. Za čest a slávu. Jistě. Víte co? Já dám uložit hru jenom pro jistotu. Jak to pojmenuje? Hearthglen 1. Zrovna již utočí. Naše město je obléháno. Z kolika? Pohoda. Skvělý plán. Pojďme zničit tu karavanu. Jistě. Rychleji, bratři. Když přijdeme o zboží, sedře z nás mistr kůži zaživa. Naše město je obléháno. Změlý. Mě opět jedno, jestli to teď zničí. Musím doránit tuhle část, mě nezajímá ta vedlejší. Zdokonalení poslední spás. A vypadá to zatím celkem dobře tady toto.
Naše město je okay. Oléhá. Slovo. Naše město jsou napadné. Připraven. Zase práce. Jílu ještě z dálky. Braňte to. Co je potřeba? Naše vojska jsou napadné. Naše město je obléháno. Pohodička. Za mého otce krále. Jistě. A dobře, jsem to nechal pár těch jednotek. Modlil jsem se, aby se obilí nedostalo do dalších vesnic. Právě ukaz plně, co pak tu máme. To se hodí. Při inteligenci hrdiny opravdu se hodí. To potřebuju. Jistě. Jsi poslední spásou. Samozřejmě. Je, tady máme tuhle, nice. Skvělý. Okři se vydali dolů z kopců. Vypadá to, že chtějí bojovat. Za čest a neříkej. Slávu. Samozřejmě. Tady nějakého, který je trošičku lépe umístěný. Naše vojska jsou napadena. Není proč se klaně. Takže nejde zrovna optimální bojovat takhle, ale to je úplně jedno. To trvá déle. Co je potřeba? Jdi připraven! Tak. Rozhodně vím jednu věc. Ano, pane. Naše vojska jsou napadené. Ty mi nemůžou skapat, jako jsou té fontány. Jednu věc, a to je, že věží není nikdy dost. Ano, pane. Dobrá. Jdi připraven! Tak jo. Tady uděláme takovou... Dobrá. Bludiště. Tak jo. Takovou bludiště a dobrá. Jsi poslední spásou. No ale to se mi zrovna hodí. Pravdu si tady nemůžeme jenom říct. Naše vojska jsou napadena. Samozřejmě. Pohodička, tohle se v pohodě ubrání. Ano. Jste na trojku. A tyhle. Pojďme to udělat nějaké kněze, kteří můžou vybrovat. Hele, další farma, jo. Možná nám někdo skape. A jeden ze dřeva, na ten dřeva se mohl jít vrhnout na farmy. Ano, pane. Tak vždycky zabarikádujem. Po čem dál? Vím, pádem, že tady nic nebude. Jsem hotov. Skvělý. Za čest a slávu. A až bude třeba, tak Arta se pošleme. Skvělý. Zpátky. Za čest a slávu. Skvělý plán. Taková optimální skupina, ještě jednou střelce a bylo by to perfektní. Samozřejmě. Jak je to dobrý. Skvělý plán. Za čest a slávu. Skvělý plán. Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Jsem hotov. Jsem hotov. Skvělý plán. Za čest a slávu. Já jsem cesta, kdy dorazili. Skvělý plán. Ne, tady je opravdu základna, jo? Za čest a slávu. Skvělý plán. Tady je fakt, že základna, zelená. Jistě. Teoreticky bysme ho mohli zničit, ale nevím. Skvělý. Ale ohři, zrovna jsou na konci. To se hodí. Pojďme na tyhle věže. Nabito a odjištěno. Jsem hotov. Cože? Ty, co to bude stačit s tou farmou zase? Poslední jsem hotov. To nepřehání. Má víra ve světlo je neochvějná. Si inteligenci mu možná nepotřebuje zase tak moc. Za čest a slávu. Totiž přidá HPčka. Za čest a slávu. A já bych se se skupinou Arta se už vrhnul zpátky. Za čest a slávu. Jsem hotov. Na pohodičku. Je potřeba víc zlata. Ano, pane. Postav ještě další, já jsem to nepřerušil, to je jedno. Světlo mi dává sílu. Samozřejmě. Chtěl tak zničit tu základnu, ale nevím, jestli je to dobrý nápad, jelikož samozřejmě je hodně opevněná. A ah, hele. Tak pojď. Má víra ve světlo je kompletní. Co je potřeba? Už běžím. Jsem hotov. Hrozí tu věc. Není proč se na dvojku až na tohle jediného sedláka. Tak které bych chtěžit.
poslední spásu. Ukažte cíl. Dobrý. Za čest a slávu. Uzdravujte. A opravujte, i když jsou to kasárny. Je potřeba víc zlata. My máme na zlatě, však jich tam máme 5, myslím, že. To tak trvá. Naše vojska jsou napadné. Má víra ve světlu je neochvějná. Zdokonalení komplet. Zdokonalení komplet. Samozřejmě. Tak se do toho dáme. Ne, nezabíjej mi ho. Honem, dělej. Jsi poslední spás. Naše vojska jsou napadena. Zase práce? Hrozí tu něco. Teď co tu děláte, sakra? Cože? To se mi nepodařilo. Ano, pane. Jsi poslední spás. Ty nás potřebuje. Není v překladě. Jistě. Tady je taky jeden tento ještě. Ahoj. Chodí po jednom, nebo co? Naše vojska jsou napadena. Tam skapalo jednotek. Je potřeba dokonalení komplet. Není proč se kladě. Hrozí tu něco. Ano, pane. Ježiš, ano, porazí, my fucking god. Já nic tam mám začal to. Se dláka to úplně jedno. Ale nás zabolelo, to byl hrdina. Je potřeba víc zlata. Samozřejmě jsme fajtili od věží, což bych neměl, ale to je úplně jedno, si myslím teď. Mně je vždycky všechno jedno, hele, teď mi se rašel. Tak jo, dobrá, tak jo. Jdi připraven. Kdybych šel spáchat sebevraždu, ne? Tak já teda jdu. Nechám ti těžit. Není proč se klanět. Jsi poslední spáchat. To máme dvojice konečně, už se toho straně. Není proč se klanět. Má víra, protože z útra zbývá 10 minut. Chtěl si říct, přichází mnohem více a více jednotek. Tak jo. Dobrá. Hrozí tu něco. Samozřejmě. A. Jistě. Trošku to stáhneme. Samozřejmě. Ježiš, on se už vrátil, jo. A slávu. Vždy připraven. Tak to uložíme pro jistotu. Uložit hru. H2. Jsou mimo tamto. A tak, jo, mi to. Skříšení. Jdi připraven. Ok, musím to stáhnout zpátky. Má víra ve světě. Nás tady kásalo. Ty věř, že to pokryjou. Ok, jsi o samotě, hoku. Není třeba se klažit. Až dozadu. Má víra ve světlo je neochvějná. Říkám, proto se dělají věže. Není proč se klaně. Dobře. Za čest a slávu. Tak, ale teď si potřebujeme postavit rozhodně kasárny, jelikož ty nám budou chybět. Já nemůžu tady, což je hrozně na prd, já to musím mít takto špatně postavené. Tady nebudu stavět. Má víra ve světlo je neochvějná. Cože? Ano, pane. Zase práce? Tak jo. Dobrá. Tady nemohu stavět, tak jo. Ale můžeš. Tak já teda jdu. Světlo mi dává sílu. Nás trošku pročistilo. Jsi poslední spásou. Přicházím, abych očistil tuto zemi. Má víra ve světlo je neochvějná.
je potřeba... Minamečníky dáme sem. Světlo mi dává. Jsem hotov. Jsi poslední spásou. Cože? Ne, jsi hotov. Je potřeba víc zlata. To je pořád žijou, to jsou nesmrtelní setláci. Kavárnu můžeme ztratit. Já jsem říct kavárnu, ale OK. Tak. Není proč se klanět. Je potřeba víc zlata. Můžu potřebujeme zlata. Asi bych je měl přestat brát z toho zlata. Co to jsem je? Hotov. Jsem hotov. Zase zlata. Práce. Ano, ty, pane. Ty, půjdu zlata. Dobré. Dobré. Ano, pane. Jsi poslední spásou. Za chvilku přijde velký nával, co vím. A je lepší sejvovat. Šest minut. Vydržíme to, jasný. Ještě aby jsem hotov. Není proč se klanět. Víš ty co? Zruš to. Je potřeba rozumět pěšáky nějaké. Toto je spíš tak tady na barikádu. Ale. Co pak nám za chvilku tady přijde? Pekelnice nebo co? To se nedíval víc. Jsem hotov. Já zničte to, to je mi jedno. Za čest a slávu. Zase práce. Vždy připraven. Samot. Za čest a slávu. Jistě. Samot. Za čest a slávu. No pojďte, pojďte. Jistě. Za čest a slávu. OK, dobrý. Je potřeba poslední spás. Zdokonalený komplet. Bombardovat ze všech stran, dobrý. Má víra ve světlo je neochvějná. Jistě. Vánička, jsme ustali na pohodu. Skvělý plán. Tak. Vždy připraven. Musíme přituhovat. To zvládne stěžením. Je potřeba dokonalený komplet. Je potřeba víc zlata. Hele, pilu, já nemůžu postavit ty, to je jedno. Hrozí tu něco. Je to už celkem zbytečné. Stačí slovo. Světlo mi dává si. Vždy připraven. Skvělý. Se tady nachumlujte. Není proč se klanět. Ty bys mohl těšit jinde, co? Nemohl, škoda, tu už jenom daleko, to je jedno. Já se modlím, ať to přežiju. Já nic ničeho mě nezbývá, že? Vždy připraven! Je potřeba víc zlata. Je potřeba víc zlata. Potřeba víc zlata, chápu. Je potřeba víc zlata. Co je zlata? Potřeba? Má víra ve světlo je neochvějná. Vždy připraven! Hrozí tu něco? Představíme si, že tohle je hrad. Tyto věže jsou hradby. A nikdo nevychází z hradu, jo? Takže, co tady chodíš jediný pro dřevo, tak už si dávno mrtvej. Takže. Dnes jsou magické. Ale zábavná mise. Jsi poslední spásou. Jedna, taková ta těžší, jedna z těch těžších misí, které už... Jakž tak těžké jsou, no. Zdokonalení komplet. To je jakž tak těžká mise, není to zrovna jak nejtěžší, ale... Tak. Je takový ten první challenge. A tady připravuje na největší útok, co bude. Víc zlata. Je potřeba víc zlata. Je potřeba víc zlata. Nebojte se, teď už rozhodně nepůjdu proskoumovat. Hádám, že tady všude budou základny a takové. Vždy připraven! To sejdnu tady. Tak a můžeme se vrhnout na závěrečné obléhání. Hrozí tu něco. Jistě.
Hele, Arthasi, máš jedno volné místo, co? Ber ten svitek ochrany. Ne, to ještě nebyl závěrečný útok, pohoda. To bych taky musel ztrácet, dobrý. Ukažte cíl. Poslední spásou. Pojďte zpátky. Zpátky do hradu. Co to je? Dobrá. Pojď to opravit trošičku. Jenom aby nám to poskytlo takové to body, víte co, tělo prostě. Vždy připraven. 2 minuty. Tu máme léčebný svítek. Přemínek obratnosti, aby jsem si potom mohl vzít. Světlo mi dává sílu. Vždy připraven. Mohu nějak pomoci. Není, proč se klaně. Tohle je moje skupina. Nemám tu žádné střelce, ale je to celkem dobrý. Mám tu hafoknězu, mám tu pěšáky, mám tu Arthase. Mám tu jednu čarodějku. Co kaže čarodějka? Dokáže už nedokáže ještě. Naše město je obléháno. Chodí jako po jednom, jo? Teď přichází, co vím, ten velký útok. Jo, teď přichází velký útok. Tady jede so, to je solista. Hodička. Přicházím, abych očistil tuto zemi. A přišel čas? Kde jsi to použil? Jo. Je to zase kdy. Za čest a slávu. Nevadí. Skvělý. Potřebuješ pomoc? Tak, přichází závěrečný útok, musím vydržet minutu. Jsi poslední spás. Můžete vidět, máme tu spoustu věží, právě proto jsem to postavil tak debilně, aby se jim blbě chodilo. Dva hrdinové. Tady nebyl, desítka. Oživíme. Naše město je obléháno. Skvělý. A nebudu to v pohodě dát. Arthas se tady brání. Jejich řady snad neměli konce. Město je obléháno. Přišla spravedlnost. 20 vteřin. Proto tu mám i ty věže vzadu. Perto, neskapeš. Yes, má to ještě aspoň. Dobrý. 3, 2, 1, dokončená mise. Toto nejde ubránit se proti tolika nemrtvým. Nejde. To je jenom udělané, aby to bylo prostě šíleně těžké, ale první pokus. Světlo, dej mi sílu. Za Orderon, za krále. Atere, lépe si to už načasovat nemohl. Žádné předčasné oslavy, synu. Do konce téhle bitvy je ještě daleko. Easy. Divím se, že jsi je udržel od těla tak dlouho, brachu. Ale kdybych se tu neobjevil, tak hele, dělal jsem, co se dalo, Atere. Kdybych měl za zadkem legii rytířů, mohl jsem. Teď není vhodná doba, abychom se tady pířili. To, na co jsme tu narazili, byl pouhý začátek. Řady nemrtvých sílí s každým naším padlým bojovníkem. Pak bychom měli udeřit na jejich úce. Jedu do Stredholmu a bude-li třeba. Vyřídím Mel'Ganise sám. Já, Mel'Ganis. Uklidně se, kámo. Ani takový válečník jako ty nemůže porazit toho, kdo sám velí smrti. Jestli se chceš přidat, Atere, klidně můžeš. Já ale jdu. Ať s tebou, nebo bez tebe. A to bychom měli dokončenou misi v Herdglenu. Takže dáme pokračovat. Samozřejmě World Edit je nejlepší. Podíváme se, co bude v další misi. Princ a prorok. Týžden pozdě odpoledne na cestě do Stredholmu. Tohle zde ještě... Víte co, já už to sem nebudu dávat, necháme se to na příště. Takže já už bych dneska tu epizodu ukončil. Stačila nám jedna epizoda, která má přes půl hodiny, jelikož to samotné trvalo půl hodiny. A já doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, můžete zanechat like. Pokud ne, můžete zanechat dislike. A doufám, že se uvidíme u příští epizody. Takže se prozatím mějte a příště. Zatím.
Doufám, se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý druhý den. Pokud se vám však nelíbilo, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit, anebo co vám točí příště. Takže já doufám, že se uvidíme příště a zatím...